Kromě světa kolem sebe mohli kouzelníci upravovat i myšlenky ostatních. K tomu sloužilo i kouzlo na změnu paměti, díky kterému mohl kouzelník zanést do mozku někoho falešnou myšlenku nebo vzpomínku, kterou pak oběť považovala za svoji. Kouzlo se ale nemůžeme plést s kouzlem Obliviate, které paměť maže. Tom Riddle toto kouzlo použil ve svém mládí hned dvakrát. Poprvé s ním v roce 1943 očaroval svého strýce Morfina Gaunta, aby věřil, že zabil Riddlovi, a poté také přidal myšlenku Hookie, domácí skříce od Hepzibah Smithové. Ani jedno z kouzel nebylo ale dostatečně silné na to, aby skrylo opravdové události před Albusem Brumbálem, který se svými schopnostmi nitrospice dokázal zjistit, jak vražda doopravdy proběhla. Morfina Gaunta ale nestihl ospravedlnit, protože v Azkabanu zemřel a vzpomínka od Hookie nestačila na dokázání její neviny. Tom Riddle také možná použil toto kouzlo na Harryho Pottera, aby mu dostal do hlavy myšlenku, že je Sirius Black mučen na odboru záhad ministerstva kouzel. Druhá varianta ale je, že Tom tuto myšlenku dostal Harrymu do hlavy díky spojení Vitálem. Tato varianta je pravděpodobnější, protože si Harry nebyl úplně jistý tím, jestli Sirius na ministerstvu je, a Voldemort podobně jako při bitvě o Bradavice spoléhal na to, že Harry se k němu vydá. Takže zabiju, nejdřív mi ale přineseš. Je také možné, že kouzlo použil Horácio Křikla na upravení své vzpomínky, ve které říkal tomu Riddlovi o Vitálech. Podle toho, jak byla vzpomínka upravená, a podle toho, že Horácio později ve školním roce původní vzpomínku dal Harrymu, bylo ale s největší pravděpodobností použito jiné kouzlo. Jinou vzpomínku ale už doopravdy dala do hlavy svým rodičům Hermiona Grangerová, která je přinutila, aby si mysleli, že se jmenují Wendell a Monica Wilkinsonovi, nemají žádné děti a chtějí se přestěhovat do Austrálie. Tím je tak ochránila před smrti Eddy a po válce se jim znovu obnovily původní vzpomínky. Ve filmové verzi pak bylo místo tohoto kouzla použito kouzlo Obliviate. Zapomeň.